vyklala, já ale já být jako... Co je nejjednodušší, umíš jíst, tak to přeci, vole. Mě zajímáš vypatlače. Ty jsi vypatlal, vole, umíš jíst. Když řekne, dodělej to, tak si... Tak jdu a přečtu si to. A mezi, když si na tabuli nakreslím Cčko a Dčko, tak musím si tam mezi Cčko a Dčko. Že jsem nevěděl, kam to mám dát? Cčko je vždycky první rozdíl. To nejlepší, a taky to je nejlepší. Ten oddíl na zájemání málo místa, ty. Tak co jsem měl dělat? Sformátovat celý, když jsme říkali celý, sám se říkal celý sformátovat. A tam jsem ta nabídka nabil. Ale to je celý, tak si sformátujem Cčko. Sformátujem Cčko, vedno za mě na Dčko. Já si myslím, že když si jeden hard disk rozdělí na 5 dílů, takže to je dobře. Ale čti, já se naučím číst. Jen si dám jemu, nebo bude to se jenom jít. Times 6, smekal je pičinka. Stačí si přečíst, tam to jenom číst prostě. Chápeš to? Zvyčec, chápeš to, že houby umíš číst, neznamená, že to umí druhý lidi. Tady nejde o to, vole, že já umím, vole, prostě se přečtu. Něco dělá, tak se přečtu, ne? Jseš nejlepší, prostě ty bych to dokázal. Franta to posral, tak už to neřeš. Vole, nejlepší odpověď, že nejlepší. Vy říkáš, že formátor spočítáš doma sám, vole, nevíš, vole, jak, vole. Jo, ale já vím doma, jak mi to chodí, vole, vím, že Cčko, ale mám dva harddisky a vím, co formátu do piči, on tam má 10 000, vole, oddílů, skurvenej, ať si vady do piči, prostě má jeden skurvený harddisk jako 80 a má tam 6 oddílů. Já ho chytím do lasa a ty ho potřesneš. Fyzicky úplně dobře mají žádničku, rozdíš se na kolik chceš, vole. A na co? To, že máš fyzicky dva, ale to úplně šumák. Hej, a co? Tak teď se tady hádejte ne 20 minut, ale 30 minut a toho, co mělo až být dál. Až mi se měl říkat, pobírá, tak je pošlu piči, vole. Ale to teďka, tady těma kešama se to nezachrání, chápeš to? Nic si nevyřešíš, jak to se dá. Ale sám si věděl, jestli to má formatace, viděl jsi to. Jdeš do prdele, hádejte. Jdi do prdele, vole. Víš píču a já se měšuješ, vole. No tak začnete řešit to. No tak jdi do prdele, vole. Ty jsi na co tady 20 minut hádáš bohovně. Parku se parku klása, Edil kanálu voláte, mě jde si jít přiběhni, vole. Já přiběhnu, nikdo mi neříká ani bu, najednou problém a já jsem ten nejhorší, tak mu polijte prdel, vole. A když si něco nebude, tak se volej, kam chceš, vole. Teď už je prostě pozdě. Je pozdě. Chápeš to, on byl v parku, idylka. A to je jedno. Hej, ale kdyby byl prostě, kde byl v parku, za hadičku Kristýna, je to úplně jedno. Idylka, bo. Prostě je to tak, že... Ne, teď už se jiný to, že dám má problém, to vyřeším, a mi nepoděkuje. A najednou prostě nějaký problém, ale já jsem ten nejhorší, já to vám tady řeším problém, já jsem nejhorší. Je to nejvě, pojď se, ale bez tak, ve finále jsem ten nejhorší, to je vaše logika. Jenom sedět, čumě nechat se obsluhovat. Víču, vole, to dále říkám. Ne, a co mi můžu dát asi co, vole? Já tady lítám jak čurák, já ti jedím a buď čumec, vole. Nebuď chytrej, kurva, pojebal jsem to, pojebal. Tím, že budeš teď na mě řvát. Tak to mi nejde. Páčím. Pičo. Pičo. Hej, kámo, víš, jak mi to trhlo z rukou, ty vole. Já to nechci. Kábe, drž to, ono to hned vystřelí. Ven. Vem si to ty. No, já to nechci. No to... Nechci to taky, sejde. Dělej. Teď ho vidíte, to je démen. Vyřeš si to, sejde, kámo.